Někteří možná nevíte, já jsem teďka druhý týden na Mounjaru, zítra budu začínat svůj 3. týden. A teďka mě úplně napadlo tady tohleto zaznamenat, protože it's happening in real time. A to je to, že jsem najezená a už dál nemůžu. A snědla jsem půlku salátu z bagetérky. A pokud jste někdy viděli nějaké moje video, kde ukazuju moji objednávku z bagetérky, tak let me tell you, že moje jako go-to objednávka z bagetérky byla vždycky 1 pařížská bageta, chocolate mousse, 8 cheddarových nuggetek a pomerančový džus. A já jsem si nedokázala představit prostě, jak v praxi bude vypadat to, že jako nebudu mít hlad, protože to je celé, co jako by to Mounjaro dělá, že prostě pracuje s těmi mozkovými receptory a dřív vám prostě řekne, že jste najezení. A já jsem si to jako nedokázala představit, protože já jsem prostě, já nejsem ani binge eater, já jsem vyloženě jenom přežírač. Já to nevyzvracím, já to sežeru a potom se kutálím akorát do postele jak kulička prostě. A to se změnilo. Úplně extrémně za tady tyhle 2 týdny a úplně mě to furt jako úplně prostě překvapuje, že wow, mě vážně stačí takhle málo. Samozřejmě jako ta nejdůležitější věc je opravdu jako jíst. Opravdu do sebe ty živiny dostávat. Není to, že prostě nežereš, prostě musíš konzumovat stravu a hlavně hodně proteinu. Ale the way, že já už se prostě nepřežírám. Já jsem si objednala salát, jo, protože dneska jsem byla taková, že kámo, fakt se mi nechce nic vařit. Ráno jsem měla prostě vajíčka, pak jsem měla kafe a pak jsem byla úplně, že hej, jako nechce se mi vůbec nic dneska vymýšlet, prostě vůbec nemám dneska chuť řešit jídlo, což jako normálně bych už sežrala prostě, vole, 3 anglické bagetky a cake pop. A řekla jsem si, že OK, tak prostě, vole, už si na tom 2 týdny, fakt jako jíš clean, nepřežrala se, prostě super, tak si za odměnu dej prostě bagetérku. A nejenom, že prostě já ani nemám jako chuť na ty věci, já ani nemám chuť na bagetu, ty věci prostě i jako chutnají jinak, že prostě já jsem si teďka koupila třeba předevčírem anglickou bagetku, že si prostě dám jednu, že jedna mě jako nezabije, měla jsem na to prostě chuť. A vůbec mi to nechutnalo, jinak jsem cítila, jak je to prostě mastné, jak to prostě, nevím, prostě úplně jako přirozeně mě to prostě táhne k tomu, že chci něco jako fresh, něco juicy, něco prostě dobrého. Takže jsem si dala salát, je tam prostě salát, paprika, rajčata, okurka, dala jsem si tam nívu a dala jsem si tam kuře. A udělala jsem si k tomu dip z řeckého salátu, z řeckého jogurtu, protože řecký jogurt má jako hrozně moc bílkovin a můžete prostě sežrat celý bílý jogurt jako dip a je to úplně super. A já jsem si prostě snědla, že půlku toho salátu a reálně tady sedím a jsem jako přežraná. A úplně si na to dívám a jsem jako ty vole, ale jako teď je to tak strašně dobré, abych si dala ještě prostě. Ale já už fyzicky jako nemůžu. A to jsem si třeba vůbec nedokázala jako představit, když jsem na to Mounjaro šla. Takže tohle je zatím takový můj updateík. Prostě je to super, it works. What do you mean, že se nepřežírám? What do you mean? What do you mean, že už 2 týdny jím zdravě?